zralé hruštičky. Člověku se na ně zbíhají sliny, hned by si některou utrhnul. Jenže při bližším pohledu zjistíme, že většinu z nich už někdo nakousal. Ale kdo? Dělají to snad bzučivky nebo masařky? Ale jak by to svými sosáčky dokázali? Ne, odpověď najdeme jinde. Tak silná kusadla mají jen sršně obecné. Nahryzávají zralé ovoce a olizují vytékající sladkou šťávu. Aby se k ní dostali, jsou schopni zlikvidovat úplně celý plod. Jinak jsou ale strašně výkonnými predátory, kteří loví jiný létající hmyz a krmí jim svoje hladové larvy. Proto je až pozoruhodné, s jakým sebevědomím se okolo nich na hruškách zhromažďují mouchy a další menší bezobratlí. Zdá se ale, že ovoce sršním natolik chutná, že okolní kořisky si nevšímají. Samozřejmě až na výjimky. Jenže málo který zdroj potravy dává příroda úplně zadarmo. A tak se ani sršně během krmení nevyhnou nebezpečí. Občas se totiž na hrušce setkají dvě dělnice z konkurenčních kolonií a boje o potravu bývají nelítostné. Sršně jsou schopny jedna druhou zabít. Říká se, že v přírodě nic nepřijde na zmar. Není si tedy těžké představit, že sršním nebo vosám může poskytnout obživu třeba i kočka. I zdomácnělé kočky nosí v sobě staré lovecké pudy a chytají myši. Nepoživatelné vnitřnosti, jako jsou střeva nebo žaludek, ale často vyvrhnou. A to je právě příležitost pro drobnější úklidovou četu. Na scéně samozřejmě opět nesmí chybět všudy přítomné masařky a bzučivky, ale s příchodem vos útočných nastává na zbytcích myši přísný hierarchický řád. I když by taková masařka byla pro vosu příliš velkým soustem, přece jen se jedná o dravce, který tu má viditelný respekt a bere si jako první. Svými silnými kusadly vosy hbitě odpreparovávají kousíčky vnitřností a nosí je do hnízda pro svoje larvy. Mouchy zatím vyčkávají v pozadí a čekají na vhodnou příležitost. Netrvá to dlouho a na zemi zůstává jen nafouknutý myší žaludek, který je zřejmě i pro vosy příliš odporný.